Dobrý den, vážení kolegové, kolegyně. Já bych měl dotaz, který tady obvykle v tomto bodu vznášíme, týká se rekreačního objektu Kozel, takže možná směrem paní místostarostce Blesníkové. Jenom pro nové kolegy, zastupitele nebo posluchače, krátká geneze, městská část Praha 13 má ve svém vlastnictví rekreační objekt Kozel ve Vrchlabí. Víme, že dlouhodobě ten Kozel je ztrátový do průměrného, ať už z pohledu provozních nákladů, tak i z pohledu investic, které samozřejmě do majetku chceme nebo spravovat s péčí řádného hospodáře, musíme investovat, takže se tady bavíme v horizontu posledních let, co si pamatuju řádově o milionech korun. A vlastně, když jsme tohleto téma otevřeli v minulém volebním období, tak tady byla jedna celkem zajímavá myšlenka o tom, abychom místo dotace ztrátového provozu třeba využili objekt pro adaptační kurzy základních škol, případně pro domovy seniorů, tak abychom alespoň ty peníze, které tam posíláme, neposílali bez nějakého využití, ale alespoň s nějakým účelem, takže to by byl jeden můj dotaz, který bych rád položil asi tady paní místostarostce, jestli se tohle to nějak posunulo, ale vlastně jako obecně je ten můj dotaz, jestli je tady nějaká strategie, jak s tím majetkem naložit, protože samozřejmě víme, že peníze nejsou, nebudou, byť tady čerpáme z nějakých rezerv, co máme z prodeje technologických celků, a hlavně ten benefit, který by ten Kozel vlastně měl přinést, pro který ho máme, to znamená nějaké zvýhodněné ceny prostě pro školy a pro zaměstnance úřadu městské části. Když se podíváme, neviděl jsem si, znám se aktuální čísla, ale když jsem se vyžádal posledně někdy dva roky zpátky a podívali jsme se na ten počet těch lidí z úřadů, ze škol, kteří tam jezdí a spočítali jsme si tu částku, kterou oni vlastně ušetří tím, že tu cenu mají částečně dotovanou, tak je to jako zlomek oproti tomu, co nás vlastně každoročně ten provoz stojí. No a když se podívám vlastně do toho rozboru hospodaření, tak jestli dobře počítám, tak skromně nějakého jakoby půl milionu, který jsme věděli, že na ten provoz dáme už letos, tak je tohle to přesahujeme o nějakých čtvrt milionů, takže jestli já si dobře počítám, ještě tak mě opravte, tak je to tak, že vlastně po půl roce jsme na nějaké částce bez investic okolo 4 milionů, které do toho Kozla dáváme. Takže závěrem shrnu dvě otázky, jestli existuje nějakým způsobem, ještě žije ta myšlenka, ten Kozel aktivně využít ve smyslu toho, že školy tam budou jezdit, nechci říkat povinně, ale jako primární možnost pro adaptační kurzy pro seniory atd. A druhá myšlenka, zda jako rada stávající vedení radnice nějakým způsobem máte nějakou strategii střednědobou, jak s Kozlem naložit, aby jsme ty peníze, které bychom ušetřili případně nebo případně i získali prodejem, mohli dát tam, kde jsou potřeba. Děkuji. Tak já jenom v krátkosti, je to v zásadě, na některé otázky jste si svým způsobem odpověděl a já v zásadě souhlasím, ano, Kozel, rekreační zařízení Kozel rozhodně není výdělečné zařízení, školy, my nemáme jak přinutit, aby tam jezdili, snažíme se zvýhodňovat a některé tam jezdí, některé tam nejezdí. Adaptační kurzy, na ty odpoví paní místostarostka a v zásadě strategie jako taková v tuto chvíli hotová není, ale ono těch možností není moc. Buď je možnost pronajmout, tak jak jsme zjišťovali, tak nikdo se to moc nepere. Druhá věc je prodat, třetí věc nebo třetí možnost udržovat to v nějakém stavu, v jakém je teď a částečně ho dotovat. Myslím si já osobně, že je tam uložený poměrně hodnotný majetek pro městskou část, to je nezanedbatelné, takové to zařízení v Krkonoších, to, že to stojí ročně nějaké peníze, je pravda, na rozdíl od jiných městských částí, ale nevydáváme zase nějaké mandatorní výdaje někde jinde. A to navýšení peněz, které tam teď jdou, souvisí s cenami energií, já se domnívám, že zase teď mají energie nějaký níž, takže dojde tam třeba nějaké úpravy, ale rozhodně nejsem optimistou v tom, že by si rekreační zařízení dokázalo na sebe v tuto chvíli, v této době komerčně vydělat. Ještě paní místostarostka těma adaptačním kurzům. Já bych jenom pana starostu doplnila s tím, že ještě předtím, než nám vypukl COVID, tak jsme měli připravené
hezké programy ve spolupráci s naším domečkem, ale to bohužel padlo tím, jak byla ta omezení. A ještě včera na výboru pro vzdělávání byla tato problematika řešena a myslím, že i na příští jednání budeme předkládat nějaký návrh, jak bychom využili kozel zejména pro ty adaptační kurzy nebo příměstské tábory a potom přes letní tábory. Není to tak, že by naše školy nejezdily na ten kozel. Jezdějí, ale je to opravdu omezené množství. A proč ty dodatečné investice? No, je to zaprvé z toho důvodu, jak říkal pan starosta, navýšily se nám ceny energií. Jo, jednoznačně, to znamená, jaký je tam způsob vytápění, že jo, máme tam i plyn a tak dále. Takže pro toto navýšení, a já pořád tady opakuji, ty ceny, za které tam jezdí naše děti, po případě naši zaměstnanci třeba přes zimní měsíce na lyže, jsou dotované. A to je právě z této části. Jo, kdybychom to nedotovali, tak ty ceny za ten pobyt jsou úplně někde jinde, v řádu třeba, já nevím, o 2-3 tisíce více. Technicky pan místostarosta Zeman, poté pan zastupitel Hrdlička, pan zastupitel Pravus, pan zastupitel Kabondarin. Dobré dopoledne, dámy a pánové, jenom slučně doplním. Pan starosta říkal, že není udělaná koncepce, nebo nebyla udělaná koncepce, jak dále s kozlem. Já chci jenom říct, že to není kvůli tomu, že bychom se tím nezabývali, ale vzhledem k tomu, že tady byla masivní uprchlická krize a situace, se kterou nikdo nepočítal, tak jsme pochopitelně i jako v souladu se strategií hlavního města, konec konců i vlády, počítali s tím, že by si taky ty prostory mohly hodit k využití v tomto smyslu, takže jsme si nechávali v tomhle tom rezervu, kdyby to nějak bylo potřeba, konec konců ta situace se stále vyvíjí, takže mít prostory, které hypoteticky můžeme využívat nějakým způsobem pro nějakou pomoc nebo pro nějaký humanitární účel, to si myslím, že taky není úplně od věci, takže jsme se tím rozhodně zabývali. Děkuji. Tak, ještě pan zastupitel Hrdlička. Děkuji za odpovědi a jenom krátké vyjádření. K těm dotovaným cenám, jenom, aby to bylo úplně zřejmé, to samozřejmě vnímám jako benefit a je fajn, že ať už zaměstnanci úřadu nebo kdokoliv ze školských volnočasových zařízení má možnost tam za dotované ceny jezdit, ale to, co já jsem vlastně jakoby srovnával, je, když sečteme vlastně ten rozdíl v těch cenách, které vlastně ušetří ten, kdo tam jede za dotovanou cenu versus to, co to stojí, tak tady jsem hovořil o tom, že jsme na sloupku na tom toho. A co se týče té strategie nebo vlastně té možnosti, kterou zmínil pan starosta, držet kozla jako investici, já se jako principiálně té myšlence nebráním, dokonce když jsme se tady bavili v nějakém jiném modu zhodnocení prostředků historicky o tom, že by městská část možná mohla využít i nějaké jiné způsoby investic, třeba i formu nemovitostí. Fajn, mně to přijde jako smysluplné, ale to, co já bych vlastně očekával od vás nebo na vašem místě, co já bych jakoby chtěl mít, nějaký alespoň zpracovaný odborný podklad. Jasně, nikdo nevíme, jak se budou vyvíjet ceny místností, jestli nepřijde nějaká krize, nový covid, další válka, cokoliv. Ale přece jenom někdo ekonomicky fundovaný, kdo ví, jakým způsobem funguje trh s nemovitostmi, by měl být schopen černé a bílém říct, OK, je tady nějaký výhled z toho, že pokud bude městská část, tak ten rekreační objekt prodávat za řekněme 5, 10, 15 let, tak při nějakém standardním vývoji trhu jeho cena může být taková maková a tohle to dá prostě do porovnání s těmi každoročními investicemi, které tam dáváme. Takže já neříkám, že kozel je nutno prodat, jen říkám, že mě vlastně chybí nějaká čísly podložená jakby rozvaha, zda tato cesta kozel si nechávat jako investiční položku má smysl. Ale chápu. Děkuju. Já s vámi zásadně souhlasím, než mám slovo panu zastupitelu Prauzovi, napadla mě jedna věc, že bychom si pod vedením školského výboru nebo pana zastupitele Prauze zadali analýzu, tak jak navrhujete, i ve spolupráci s námi, aby tam zazněly ty otázky,
Peníze by šly z analýz Petro ode mě jako od starosty a udělala by se analýza a nějaký dokument, jakým způsobem, aby vyšlo několik variant, jak s tím postupovat dál. Jaká je hodnota objektu, co znamená, když bude fungovat dál tímhle způsobem, jestli existují nějaké varianty, jaká je varianta, když bychom to na trhu normálně pronajali. Ale to nechci teď tady vymýšlet, ale doporučoval bych nebo požádal bych, jestli může tohle školský výbor pod vedením pana zastupitele Prahuze si vzít za své, finanční prostředky půjdou z analýz a posudků a necháme do příštího zastupitelstva, nebo já nevím, jak to může trvat dlouho, zpracovat takovou analýzu a myslím si, že to má hlavu a patu a že je to rozumná věc. Technicky pan zastupitel Hrdlička. Děkuju, oceňuju, myslím si, že nám to dá všem nějaké smysluplné výstupy, pokud tu analýzu zadáme dobře. Zároveň bych se možná zaměřil v rámci té analýzy i na to, by to mohlo trochu prodražit, ale opět by se to mohlo vrátit, aby se na to podíval někdo z hlediska nějaké ekonomické využitelnosti, možná jste to v tom myslel, ale vlastně podívat se, jak ten objekt vlastně dneska vypadá, jaké má dispozice třeba z hlediska toho, aby mohlo sloužit, já nevím, pro školy, pro nějaké komerční subjekty, aby se tam dělali nějaké akce a aby třeba zohlednil do těch variant možnost, že jedna z variant může být třeba jednorázová investice, plásnu 2 miliony ve smyslu toho, že tam se některé místnosti prostě přebudují nebo pokoje přebudují na nějaké, řekněme, meetingové pracovní místnosti a tím pádem se vlastně i pro to poživení se toho kozla otevře nějaká by možnost větší atraktivita. Ale děkuji, ocením, super. Souhlasím, myslím, že takhle to uděláme. Samozřejmě budou i zástupci opozice oslovení, o to bych požádal pana zastupitele Prahuze. Poprosil bych jenom nedělat chural obrovský, který pak ani nedokáže dát zadání. Jinými slovy, pokud to budu chtít zgejlovat, tak na to vytvořím pracovní skupinu. A myslím si, že záměr je to nezgejlovat, aby to šlo nějakým, takže klidně za zástupce každého klubu, já s tím nemám problém. Tam jde o to zadání, dobře to zadat. A aby to dělal někdo, kdo to umí a má mozek v hlavě, protože aby to nebyla garážová firma někde, která to nikdy nedělala, to říkám takhle na mikrofon, normálně, aby jsme asi věděli, o co nám jde. Jo? Tak, pan zastupitel Prahus. Tak, děkuji za slovo. Školský výbor vnímá kozla jako prioritu a taky proto jsem nechal vlastně zařadit tento bod vlastně na minulé jednání školského výboru. Děkuju panu starostovi i paní místostarostce, že to poměrně obšírně vysvětlili. Já to fakt jenom doplním vlastně, že já jsem si nechal vytáhnout ty konkrétní čísla, to znamená celkem se tam strávilo 3154 osobonocí za vlastně letošní rok od 1. ledna do 31.8. Část toho režimu kozla probíhá vlastně v režimu pronájmu přes booking, to je 1033 osobonocí, kde to běží vlastně v jejich ekonomickém režimu. A celkem teda za školy z Prahy 13, tam bylo stráveno 891 osobonocí, individuální ubytování 132 osobonocí a ostatní školní a studentské pobyty zřejmě z jiných škol 1098 osobonocí. Takže takhle vypadají ty čísla, není to úplně jako ideální obsazenost samozřejmě. A hledáme způsob, jakým způsobem s tím kozlem dál nakládat. Je tam několik otázek, které jsou tady. Jedna z nich je energetická náročnost toho objektu. Ta byla částečně řešena vlastně tím, že byly vyměněny okna, takže tady jako dochází k pozitivnímu vývoji. Pak jsme projednávali ještě možnost rozprodeje toho letu, který není úplně využíván, ale byla na něj dotace a nemohl být prodán. Takže toto pan vedoucí odboru školství bude zjišťovat, takže to je další ekonomická otázka. A závěrem bych tedy chtěl skutečně poprosit tedy zástupce všech klubů, případně jmenovitě pana Hrdličku, aby mi dodal tedy svoje připomínky a o spolupráci v rámci teda toho vlastně kontinuálního problému, který, co já jsem zastupitelstvo od roku 2010, tak jsem neustále s náma uvečen a neustále to řešíme a neustále se k tomu vracíme, což je dobře, ale teď si myslím, že jako to můžeme zase posunout ruku zdál, tak jak navrhuje pan starosta. Děkuju. Tak,
Děkuji. Dále paní zastupitelka Bondarenková. Děkuji za slovo. Já k tomu přidám praktickou zkušenost, protože jak jsme na minulý zastupitelstvech probírali ten kozal, tak nám se naskytla možnost otestovat si to v praxi. Snažit se získat pro jednu třídu tady školy v Brodovce, tam ten pobyt. A ona to trochu naráží už na toho provozovatele, který z toho nebyl úplně nadšen a trochu to odkládal, ty rozhovory o tom, kdy tam má volné termíny a tak. Takže nakonec to ale zběhlo, ta škola dostala tu nabídku, že ji potom nevyužila, to už je druhá věc, ale ekonomické hledisko vypadalo pozitivně, těch míst pro školu, pro tu třídu tam bylo také dost. Takže využitelné pro ty školy to určitě je. Jako já osobně bych nenavrhovala se to zbavovat, jenom to lépe využít, aby je Praha 13 a děti hlavně na Praze 13 měly možnost to využít a bylo to takové předvídatelné a podporované vlastně od těch ředitelů, pokud by to šlo. Zareaguje paní místostarostka. Já bych jenom doplnila takové doporučení, které tady běžně funguje několik let. Pokud školy chtějí vyjet na školu v přírodě, vůbec nejlepší se obrátit na odbor školství, který všechno zprocesuje, protože ty nabídky jdou od odboru školství a je to rychlejší a hlavně může i nějaké ty další podmínky tam dojednat pro ty naše školáčky. Jo, takže doporučuji opravdu, a ředitelé jsou tak instruováni, že mají nejdřív se na odbor školství a potom jednat dále. Já bych ještě doplnila, jestli můžu, my na začátku období, když jsme sem nastoupili, tak byl perfektní dotační program od Fondu životního prostředí. A my jsme tenkrát zažádali o ty dotace a měli jsme obrovské množství výjezdů a ten kozel byl ziskový. Tím, že ministerstvo životního prostředí Prahu 13 nedalo už do toho okruhu, kde je zhoršené životní prostředí nebo zhoršená kvalita vzduchu, tak jsme z tohoto prstence vypadli. Myslím si, že pokud bychom byli pořád v tom prstenci, ty dotace běží dál, tak i tady by byla další možnost, jak toho využívat a ten kozel naplnit, protože ty programy měly vysokou odezvu a i rodiče, i děti byly s nimi spokojené. Takže bude to jedna i z možností zkusit prostě podívat se, jestli ještě nějaké ty dotační programy nebudou vypsány. Děkuji, v tuto chvíli je to všechno k rozboru hospodaření. Ohledně kozla máme všechno, nebo tam máme zastupitel Kraus v zásadě to, co teď podniknout a budeme v tom pokračovat, respektive zadáme analýzu.